Já mám hodně příjmů, vlastně celý příjem v Bitcoinu. Tohle jsou screenshoty malé části mých lightningových peněženek. Mám jich asi 12 různých. Každá z mých dětí má prostě svoji lightning adresu a můžu jí poslat peníze. Nebo tím, že to já to spravuju, tak já jim to vlastně můžu i sebrat. Lightning adresa je něco jako e-mailová adresa. Platím kdekoliv chci, třeba v Albertu, někde v Kauflandu. Všechno si to provozujete sami a nikdo vás nemůže ragnout kromě vás. Je to zdarma a je to self-hosted. A je to non-KYC všechno. Já jsem to zvládnul nasadit za 3 hodiny, tak to zvládne tím pádem každý. Je to platební terminál v kapse a jedna z novinek je, že můžete dát vlastnímu AI agentovi svoji vlastní peněženku. Dneska jsem se chtěl podívat na to, jaký nástroje existují, když chcete žít na Bitcoinu, nebo já mám hodně příjmů, vlastně celý příjem v Bitcoinu, cože? A je to, jako jsou nástroje, které to ulehčují, ale není to zatím ideální, ale už to jde docela, já dokážu pokryt docela hodně svých potřeb přes různý tooly. A dneska jsem se chtěl podívat, ono jich je víc, ale rozdělil jsem si to vlastně na 2 části. Ta první je, co existuje na to, abyste mohli Bitcoinem platit, trošku v nějaký větší a strukturovanější míře. Samozřejmě můžete mít jenom prostě nějakou lightningovou peněženku a hodně lidem to stačí, ale mně už to nestačí právě. A pak jak třeba zakomponovat do podnikání Bitcoin. A nejde o to, aby to bylo nějaký jako finální seznam nástrojů jako of all time, furt něco přibývá, spíš chci ukázat škálu věcí, co existuje, co může být zajímavý. A já vlastně, tohle jsou screenshoty malé části mých lightningových peněženek. Mám jich asi, myslím, že jsem počítal minule, tak asi 12 různých. Furt jako funguje to nějak, tam, kde berou lightning, tam se s tím dá platit. Ale když vlastně máte jenom příjem, nebo hlavně v Bitcoinu, tak já už bych chtěl vlastně něco trochu sofistikovanějšího. A já bych potřeboval nějaký internetový bankovnictví nebo nějaký nástroj, kde můžu manažovat jakoby svůj, řekněme, finanční život. Samozřejmě je Trezor, to je basic, to musí mít každý. Kdo nemá ještě Trezor, tamhle jdete ke stánku a jdete si ho koupit. Ale pro takové běžné platby a běžné třeba placení na internetu nebo v obchodech je přece jenom lepší mít něco jiného. A našel jsem ten jeden nástroj, co používám vlastně jako infrastrukturu nebo základ svého bitcoinového života pomalu už, je AlbiHub, který přesně něco takového nabízí. Je to vlastně lightningový úzel, by se dalo říct zkráceně, ale má to docela cool funkce, který pomáhají trochu strukturovat ten život. Tak jsem ho tady chtěl ukázat, protože možná bude zajímavý pro vás. Albi je vlastně taková bitcoinová peněženka, oni říkají se super schopnostma, je to teda německá firma a je to open source, je to free a je to vlastně on-chain plus Lightning v jedné aplikaci. V tom, že máte normální peněženku, tady to moc není asi vidět, ale prostě se přepínáte mezi Lightning zůstatkem a on-chainem a prostě to platíte a přijímáte, jak potřebujete. Něco, co je na tom cool, je, že si tam můžete vytvořit účty nebo podúčty. Já tam třeba mám účet s bráchou, že když je tady, tak jdem na piva, tak tam prostě vždycky hodíme nějaký saty a jdeme na večeře nebo na piva. Pro děti tam může být účet a můžu vlastně takhle separovat a trochu strukturovat stejně, jak to mám v internetovém bankovnictví. A pod tím, ta kvalita toho slajdu bude horší. Jak to funguje, je, že vy máte vlastně, ten podklad je
Lightning Node, on-chain peněženka a Lightning. A nad tím stavíte takový ty různý účty, že řeknu, mám osobní účet, mám společný účet s manželkou, mám jeden účet jenom na platební karty a vlastně si to takhle můžete poskládat a všechny tyhle účty si berou peníze z té lightningové části toho. A bohužel tím pádem není to jako Bitlify nebo Wallet of Satoshi, řešíte nějaký lightningové kanály, i když jsem zrovna dneska ráno viděl, že byl implementovaný Bark, což je nový protokol, kde byste tohle řešit už vůbec nemuseli. Ale je to easy, prostě pošlete tam nějaký on-chain Bitcoin, otevřete si kanály a můžete pokračovat. A tohle, proč to je cool, jako mít nějaký účty je fajn, ale co je vlastně to šikovný na tom, je, že nad tím pak můžete propojit různé aplikace s těma jednotlivýma účtama. Tak já třeba, když používám to vlevo nahoře, to je Zeus Wallet, já používám Zeus na všechno, moje žena možná třeba používá Alby Go, to je taky jiná lightningová peněženka a ještě k tomu mám připojenou platební kartu, která prostě bere jenom peníze z toho dalšího účtu. Takže vlastně takhle si můžu poskládat ten svůj stack, který potřebuju a zatím to funguje skvěle. A proč to funguje je, že existuje něco, co se jmenuje Nostr Wallet Connect a nemusíte si to pamatovat. Můžete se podívat na moji přednášku před 2 lety, tady taky, a tam to vysvětluju trochu víc do detailů. A když bude někdo chtít, tak mě označte na Twitteru nebo někde, tu prezentaci klidně dám online, není problém. Ale co to je otevřený protokol pro propojení aplikací s Lightning peněženkama. A což si říkáte, no to jo, to je hezký, ale co je vlastně Nostr? Kdo ví, co je Nostr? Jo, tak menšina. Tak dobře, že tady mám ten slide. Nostr je protokol pro decentralizovaný publikování a komunikace jako v nejširším smyslu. Jo, něco jako TCP/IP, prostě to otevřený standard, nad kterým může každý stavět a staví se nad tím třeba služby jako Wavelake, je vlastně streamovací služba na hudbu, video, blogging, sociální média, jako je tam spoustu klónů třeba Twitteru a na tomhle tom se dá vlastně stavět. A nativně tohle podporuje platby Bitcoinem vlastně. Vy můžete, když se podíváte na nosterapps.com, tak tam je, myslím, že tam 72 apek, který můžete propojit s vašíma Lightning peněženkama. A můžete vlastně třeba služba Fountain FM je vlastně podcastový player, kde můžete streamovat saty. Propojíte, zadáte tam vaši lightningovou peněženku a nastavíte, že každou vteřinu nebo každou minutu, co posloucháte konkrétní podcast, tak tam posíláte třeba, nevím, 21 satů. A nad tím protokolem je postavený právě ten Nostr Wallet Connect, která to je ta vrstva, že si právě propojíte tu lightningovou peněženku s tou danou aplikací a jakmile jednou to propojíte, tak vlastně ta aplikace si může vyžádat už automaticky ty platby. Jo, že třeba to znamená, že to umožňuje věci jako předplatný. Jo, že nevím, Netflix nebo ten Wavelake může říct, já mám tady subscription na, nevím, stojí to $10 měsíčně a pokud já mám dost peněz na té peněžence, tak prostě každý měsíc jednou si to strhne ta aplikace těch $10. A těch
jako možností je víc. Můžu si tam udělat trvalý platby, protože to jednou nastavím a jede to, třeba na kapesný pro děti. A aby to nemohli zneužít tyhle ty aplikace, nebo kdyby byly hacknutý nebo byl nějaký problém, můžete si to nastavit, ten přístup, to můžete dát prostě limity, kolik to může třeba utratit, třeba jenom, nevím, 10 000 satů měsíčně nebo týdně. Nebo to můžete taky nastavit, že to je nějaký propojení, to potřebuju třeba na 3 týdny, na 3 měsíce a ono to expiruje. Těch možností je docela dost a takhle se to dá si to hezky docela poskládat ten stack. Já vlastně už víc teďka moc nepotřebuju. A ono to vlastně znamená, že oni mají takový svůj vlastní App Store pro ten Albi Hub, kde, nevím, můžete si tam platit automaticky třeba VPNky, non-KYC, že jo? Můžete si propojit platební karty, co tam ještě máme. Máme tam, merchant, nějaký platební systémy, spoustu věcí, z kterého teda já používám třeba 3, ale v dnešní době si vlastně můžu na Vibe kódit nějakou službu, která je kompatibilní s tím Nostr Wallet Connect standardem a můžu si to používat sám. A jedna z novinek to je tak 3 týdny starý, je, že můžete dát vlastnímu AI agentovi svoji vlastní peněženku, prostě vyčleníte, uděláte takový třeba subúčet, vyčleníte nějaký peníze a on pak může utrácet, řeknete mu, nevím, doplní mi na Bitrefill nějaký peníze a on to může a propojíte to s Telegramem nebo co používáte a můžete to takhle používat. Jsou 2 možnosti, jak tohle si nastavit. To jedný je, že to hostujete všechno sami, je to úplně zdarma, ale už to vyžaduje trochu více znalosti nebo aspoň ochotu se zabývat trochu s tou technickou částí. Musíte mít server, který prostě běží pořád. To znamená, že když vám to klekne doma, tak třeba nezaplatíte nebo něco nebude fungovat. A musíte si řešit sami zálohy všechny. A protože tohle já nejsem, já jsem línej a pohodlnej, tak já si platím to měsíční předplatný a tam to je pak tak, že ten node je vlastně hostovaný. Máte k tomu ty soukromí klíče, to patří vám. Oni na to nemůžou, ale máte vlastně v provozu tu infrastrukturu, si pronajímáte a co je tam za mě dobrý, je, že tam jsou automaticky zálohy, můžete si stáhnout prostě normální, třeba migrační taky soubor se všema jako stavama těch lightningových kanálů a nemusíte to moc řešit. A taky cool jsou ty Lightning adresy. Lightning adresa je něco jako e-mailová adresa, že třeba můžu mít adresu michal@getalby.com nebo michal@walletofsatoshi.com, to taky mají. Je to už docela běžný, jakákoliv lightningová peněženka, která tohle co podporuje, můžete mi prostě poslat peníze, jako kdybyste mi poslali e-mail. Takže vlastně třeba pro všechny ty účty mých dětí, každá z mých dětí má prostě svoji Lightning adresu a můžu jí poslat prostě peníze. Nebo tím, že já to spravuju, tak já jim to vlastně můžu i sebrat. Takže doufám, že to nebude nutný. Tak a pro koho to je? Je to spíš pro lidi, kteří už potřebují trochu víc. Pro asi naprosto většinu lidí stačí mít prostě nějakou jednoduchou Lightning peněženku a stačí vám to. Takže takový pro trochu náročnější věci. Já to chci prostě, abych to měl všechno na jednom místě a
taky bych chtěl mít právě ten vlastní Lightning node, trochu víc nezávislej, a občas můžete lidem prostě vytvořit jejich vlastní účet nad tím vlastním lightningovým uzlem a jenom si to propojí a nemusí řešit vlastně vůbec nic. Takže jestli se na to chcete podívat, getalby.com/albihub a je to super nástroj. Tak, a aby to bylo trochu jednodušší, než to, co bylo doteď, chci představit jednu věc, co přímo na tohle co navazuje. Je to služba, která se jmenuje Wavecard. Když půjdete na wave.space, já to tam pak budu mít, je to vlastně platební karta, která je přímo napojená teďka na ten můj Albihub, na ten lightningový úzel. A je to vlastně zvenku obyčejná karta, uvnitř self-custody Bitcoin disclaimer do co nejdelší možný, nebo co nejpozdějšího možného času. Funguje to tak, že si vytvoříte účet na wave.space a víceméně tam prostě buď tam pošlete nějaký saty přes Lightning, a ty peníze vám tam zůstanou v Bitcoinu. A až když je to Visa karta, takže až když někde zaplatíte, tak v tu chvíli se to přemění do té měny, kterou utrácíte, ať to je eura, koruny nebo franky. A to, co právě pro mě bylo důležité, je tady to automatické dobíjení, že nad tím nemusím přemýšlet, prostě tady mám nastavený zhruba 200 euro, 350 000 satů tehdy. A vždycky, když ten zůstatek na té kartě spadne pod tu hranici, tak přes ten Nostr Wallet Connect ta karta si vyžádá doplnění, dobíjení a jde to vždycky automaticky. Takže já nad tím už nemusím přemýšlet. A to druhé, co je cool, je, že to jde integrovat do Apple Pay a Google Pay. U Apple je to zatím ještě přes nějaký takový hack, ale vlastně platím kdekoliv chci, třeba v Albertu, někde v Kauflandu. Platím vlastně všude tam, kde můžu platit napřímo Bitcoinem, můžu platit normálně Lightningem. A tam, kde ne, tak prostě platím tady touhle s tou kartou. Co je nutné vědět, je, že to je KYC, takže některým lidem to může vadit. Máte ale k tomu osobní virtuální IBAN, takže tam si můžete poslat i eura a prostě si to směnit. A není to úplně zadarmo, ale ty poplatky jsou docela nízký. Jako za každou vlastně transakci 1,5% plus jednorázově za virtuální karty nějaký 3 eura za fyzický 30. A můžete to použít taky jako klasickou Lightning adresu. Teda peněženku, když je nutný. Je to webová aplikace vlastně. Wave.space, to je takovej Albihub plus Wave je pro mě takový 80-90% věcí, co potřebuju. Kdo nechce KYC, tak samozřejmě existují i jiné platební karty. Těch platebních karet je čím dál tím víc a i hodně z nich jsou přímo propojovatelný, nebo některý z nich propojovatelný taky přes Nostr Wallet Connect. Freedomia je jedna z nich a funguje to vlastně hodně podobně, akorát tam není žádný automatický zatím dobíjení a není tam KYC. Potřebujete prostě nějakou e-mailovou adresu, nabijete tam Bitcoin, nebo můžete i jiný, Monero, whatever. A vypadá to takhle na webu. Je to zase webová aplikace, takže žádný app story, aby se nemuselo. Ale to non-KYC je o něco dražší. Stojí to pro každou, můžete taky, jako Wave, tak tady můžete mít neomezeně karet, ale každá karta
podle toho, jaký chcete mít limity a jaký chcete mít funkcionality, tak to stojí do $30. A ten poplatek za dobytí je trochu vyšší. Ale jo, a nefunguje to pro jablíčkáře, to ještě nefunguje, ale ten problém máme s hodně takovejma produktama. Freedom.io je jedna, pak jsou další, jedna se ještě jmenuje bringin.io a to je něco podobného. Pak jsou, já nevím, já jsem se podíval včera a myslím, že jich je takových 7-8 různých takových, ale ty nemám všechny vyzkoušený, tak jsem si netroufnul je sem dát. A that's it. Zatím, jo, tak to už bylo to placení. Jsou zatím nějaké otázky, nebo to necháme na konec? Je toho moc, veď? Tak to necháme na konec. Dobrý. Tak zatím jsme řešili, chci platit Bitcoinu, mám jako nějaký příjmy, potřebuju platit. Co ale když podnikám, jsem nějaký živnostník, nebo prostě mám nějaký biznes a chci přijímat. Tak i tady se podíváme na tři různé služby a vezmu to tak trochu od té, co já bych osobně používal nejvíc, ale není to nějak jako žádný hodnocení. Ta první se jmenuje ZapRight, je to americká firma a je to taková platforma, co umí víceméně všechno, takový Factoruit plus. Jo, umí to, je to takový fakt univerzální řešení, když fakturujete, to je ten hlavní use case by byl tohle co pro mě, ale podporuje to jak Bitcoin, tak fiat, protože když hodně lidí asi nepřejde z nějakého fiatového biznesu nebo jenom přijímání nějakého fiatu hnedka na 100% Bitcoin a ne všichni zákazníci nebo klienti budou na tohle třeba připravení. Vypadá to, těch funkcionalit tam je fakt hodně. Ty faktury jsou to hlavní, máte tam prostě seznam klientů, dashboardy, všechno. Můžete tam ale mít taky platební odkazy na nějaký jako jednoduchý prodej něčeho. Třeba, nevím, chcete nějaký donate. Dá se to používat na donaty, že máte prostě někde na stránkách odkaz a můžou lidi platit Bitcoinem tam. Vstupenky, to pak uvidíme ještě na nějaké akce. Třeba Freedom Tech Summit, který byl tady před BTC Prague ve středu, tohle se používalo. A jak říkám, je to Bitcoin plus fiat, což je asi pro hodně lidí, bych si tipnul, že to může být dobré jako začátek, že to můžete použít do vlastního, jako zasunout prostě ten Bitcoin mezi ty ostatní věci. A dobrá věc na tom je, jak je to flexibilní. Vlastně ten ZapRight za vás nedrží prostředky. Je to self-custody i na ty fiatové stránce. Vy tam prostě propojíte vaše bankovní účty nebo můžete propojit hardwareové peněženky, můžete propojit alby, všechno. Prostě tam jde jenom o to, že ta platforma vám umožní organizovat, kam mají vám přijít ty peníze. A když se podíváme na tu třeba fakturu, tak je to úplně, abych řekl, jako basic, že tam zadáte prostě detaily, položky, co tam mají být, ceny a vytvoříte, pak si vyberete, kterýma způsobama může ten klient zaplatit. Takže já třeba mám tady lightningovou adresu na Strajku připojenou, ale per faktura můžu říct, co na té faktuře má být. Nebo on-chain, Lightning. A co je tady
vidět, trochu malý, vy si můžete nastavit i nějaký discount, třeba když někdo platí v bitcoinech, tak si můžete nastavit 10% discount, nebo si dáte 10% prémium, když někdo platí ve fiatu. Jsou tam takovýhle ještě menší věci. A pak vidíte náhled prostě ty faktury. A jedna silná stránka tady toho ZepWrightu je, že si tam můžete nahodit vlastní branding. Jo, že tam je prostě nějaký default, ale můžete si to docela dobře přizpůsobit. A když jich pak máte vygenerovaných jako víc těch faktur, máte prostě hezký někde nějaký dashboard, kde prostě vidíte, kolik lidí platí Lightningem, Fiatem, prostě různý tady tyhle rozbory. Pro každou fakturu vidíte, ono to na tom plátně není moc vidět, prostě vidíte časový takový timeline, v jakým je stavu ta faktura. A pro toho klienta je to vlastně takový, že dostane e-mail s tou fakturou jako PDF-ko, tlačítko, kde pak bude zaplatit a podle toho, co jste tam nastavili na té faktuře, těch způsob platby, tak potom vidí samozřejmě ty položky, které tam nejsou, protože jsem si to musel vymyslet všechno, ale vidí tam prostě ty payment methods, které tam jsou. A vybere si tu jednu, Lightning, mám prostě QR kód a jdu platit. Pak jsou právě platební odkazy, to všechno si nastavujete vlastně na jednom místě, pokud to potřebujete nebo chcete. Si můžete nastavit tady tohle je příklad nějakého donatu, kde buď tam myslím, že můžete nastavit, kolik to má být, nějakou fixní částku, nebo můžete nechat lidi nastavit, kolik oni tam chtějí, teda, že jim dáte volnou ruku. A můžete tam taky nastavit, jestli chcete sbírat e-maily, jméno, nebo nevím co. Takže to je, na takovýhle jednoduchý use case je to taky docela dobrý. Nebo tady je příklad vstupenek, co používá Peter McCormack na ten svůj fotbalový klub, že tam prostě zadá vstupenky, jejich ceny, hodíte si to do košíku a jdete platit. I tohle není zadarmo, což jako mě by zase nevadilo, nějakých $20-25 to stojí. Za to, co to ale umí, si myslím, že je docela dobrý. Ale jedna věc je, když jsem se podíval naposled, tak to bylo jenom v angličtině. Nevím, jestli se to změnilo už. A to, že to není čistě bitcoinový nástroj, může být i výhoda. Ale je možný, že tam bude hodně funkcí, který nevyužijete. Je to spíš pro lidi, kteří mají nějaký objem faktur, když fakturuju, nevím, 10krát za rok, tak to asi nepotřebuju. Ale když mám jako různý klienty, chci nějaký svůj branding, mám větší obrat, potřebuju fiat i bitcoin, tak je to docela cool a hlavně, když nechcete provozovat vlastní tu technickou infrastrukturu, že vlastně oni to za vás všechno vyřešejí, jenom propojíte svoje peněženky a jedete. Tak ZepWrite.com můžu doporučit. Já jsem to nějakou dobu zkoušel a přesně pak používal. A pak jsem přesně se dostal do té situace, kde těch faktur zase není tolik, že bych to užil celý, ale pro nějaký biznes třeba se mi to zdá docela dobrý. Pak je tam ta druhá strana té škály a to je BTC Pay Server. Kdo slyšel už BTC Pay? Jo, to už je docela víc. Kdo ví, že se vybírá peníze na Satoshiho monument a sochu v Praze? Výborně, tak když tam jdete zaplatit bitcoinem, tak to v pozadí je BTC Pay Server. Je to open source platební systém pro bitcoin, vlastně ten největší a nejzaběhlejší ever.
a je to self-hosted. Jako je to opravdu, všechno si to provozujete sami a nikdo vás nemůže ragnout kromě vás. Ale má to svoje úskalí. Vizuálně to vypadá taky, má to dashboardy, jako je to hezký, ale není to třeba, když fakturujete, když děláte faktury, tak to zase není ten tool, který bych já používal. Je to spíš pro nějaký online prodeje, nebo když máte platební terminály, takový POS. A je to zdarma, a je to self-hosted, a je to non-KYC všechno. Takže to jsou ty vlastní výhody, ale je to technicky trošku náročnější. Ale já jsem to zvládnul nasadit za 3 hodiny, tak to zvládne tím pádem každý. A když chcete jednoduše prostě třeba prodávat online něco, nebo i fyzicky, tak oni mají, a je škoda, že je tady moc světla asi, že není moc vidět, jsou tam 4 vlastně různý modusy, že můžete mít buď normální jako kalkulačku, kde zadáte nějakou cenu a vytvoří to fakturu, někdo to zaplatí, to uvidíme pak, ale můžete mít prostě seznam položek, co si lidi můžou vybrat, zaplatit a můžete si opcionálně k tomu připnout nějaký, můžete mít funkci košíku. A pokud byste chtěli ty slidy vidět, není to ideální tady, tak mi pak pojďte říct, nebo já to můžu hodit na web. Zadáte tam produkty, v tom jednom případě je to fakt hodně easy. Prostě tam zadáte nějaký popisek, obrázky, hodíte to tam a máte nějaký náhled, vidíte tam prostě, má to limitovaný branding, můžete měnit věci jako barvy a tak, ale není to jako fully customizable, jako třeba ten ZapRite. Prostě zákazník si to vybere, vidí tam shodnutí a jde zaplatit. No a druhá věc, další modus je třeba crowdfunding, že mají vyloženě plugin na crowdfunding, kde si prostě nastavíte tu svoji kampaň, řeknete, potřebuju vybrat kolik. Jeden BTC, jeden Bitcoin vybíráme na Satoshiho, můžete si tam nastavit, že to má nějaké jako časové omezení, že to skončí, nevím, v roce 2040 a prostě tam vidíte ten progres, je tam taky vidět, můžete tam dát různé jako výhody, když někdo zaplatí víc než 10 000 satů, tak dostane něco, když víc než 100 000, tak dostane to něco plus ještě něco dalšího. Takový běžný věci. A pak ta třetí varianta, tu jsem viděl tady na Vexel stánku, když si koupíte nějaký merch, tak prostě je normální taková, jak se říká, kalkulačka, nebo když jdete na donate.vexel.foundation, což bych chtěl tím pádem podpořit, tak si prostě tam zadáváte dle vlastního uvážení, kolik chcete přispět a vygeneruje to vám tady tuhle Lightning nebo Bitcoin on-chain fakturu. A to úskalí toho je vlastně to, že to je self-hosted, tak je to trochu dražší v tom smyslu, že vy si to musíte sám provozovat. Potřebujete za prvý, to je ta spodní vrstva, ten server, na kterým jako fyzicky běžejí ty aplikace. A pak u mě to je Start9, taková služba, nástroj na hostování čehokoliv. Jako mě tam běží třeba Bitcoin Core, bitcoinový úzel a tím pádem i BTC Pay Server si tam tu aplikaci nainstaluju a potom můžu vlastně všechno už dělat nahoře přes ten web.
ale je to něco, co musí někde běžet, musíte to sami provozovat, nebo někoho najít, který vám s tím pomůže, a nebo provozuje za vás, ale pak vidí všechny ty vaše transakce. A pokud chcete používat Lightning, tak potřebujete i Lightningový úzel. Takže je to prostě, musíte si to sami poskládat, ale není to zas takovej horor v dnešní době. A jsou takový dva hlavní modusy, ten, co jsem vám ukazoval teď, ty screenshoty, co byly předtím, to byl ten první modus, že vlastně používáte jenom BTC Pay vlastně na všechno. To, co jsem ukazoval, bylo bez jakýhokoliv jako konfigurace, to jsem všechno měl během 5 minut nasazený. A můžete používat, jako bude to pak hned. Ta druhá varianta je, že BTC Pay je vlastně jenom platební brána nebo jenom pokladna, že máte už svůj webshop nebo nějaké řešení a chcete umožnit příjem plateb z Bitcoinu, tak můžete přes pluginy, APIčka nebo různé integrace prostě propojit váš existující e-shop a tím pádem umožnit zákazníkům platit Bitcoinem. A aby to bylo trochu vizuálnější, tak co jsme viděli předtím je to vlevo, tam jsem vlastně nedělal vůbec nic, ale tady ten Bitgold je vlastně e-shop, kde je prostě integrovaný v pozadí ten BTC Pay server. Já vídám víc tady tyhle druhé varianty než ty první. Těch integrací je strašně hodně a to jsem zapomněl říct, že hodně z těch integrací taky funguje s tím Zapritem, že tam je to univerzálně taky řešený a jde to prostě integrovat už dneska skoro do čehokoliv. Chtěl jsem to trochu srovnat, protože tyhle dvě věci dělají plus minus to stejný, ale ta hlavní výhoda toho Zapritu je, že to je jako jedna platforma, nemusím dělat nic, nemusím provozovat žádný servery a za to prostě něco zaplatím. Hlavně, když potřebuju právě nějaký branding vyspělejší, tak bych asi šel spíš na ten Zaprite. BTC Pay je takový OG aplikace, backend, který si poskládáte. Je to Bitcoin only, ale je to open source, non-KYC, ale musíte si to sami provozovat. A pak samozřejmě můžete říct, no já chci třeba ještě něco ještě jednoduššího, já si nechci ani celý ten BTC Pay server nějak nasetupovat jenom kvůli tomu, že chci přijímat Bitcoin e-shopu, tak samozřejmě jsou integrace jako Confirmo, OpenNode, těch je taky už strašně hodně, ale ty jsou pak relativně, pokud vím, trochu dražší. Je to strašně jednoduchý na setup, nějaký setup tam taky je, ale je tam méně soukromí a to často custodial. No a poslední, vidím, že máme ještě 10 minut, tak možná pak bylo ještě místo na pár otázek. A na té celé škále jako úplně jednodušší, bez jakýhokoliv setupu je NumoPay. Slyšel o tom někdo někdy? Výborně. Je to platební terminál v kapse, tomu říkám. Je to vlastně jenom Android aplikace, kterou si nainstalujete na telefon a vlastně všechno řešíte tam. A kdybych provozoval tady třeba stánek někde nebo fakt něco jednoduchého, tak si myslím, že tohle úplně stačí pro většinu věcí. A vypadá to takhle, je to zase tapovaný za 5 minut, vytvoříte vlastně jenom peněženku a už můžete začínat tam s tím fungovat. A podporuje to Lightning, ale proč to funguje bez jakýhokoliv setupu? Vlastně, že, jak jsem říkal u toho Alby Hubu, že potřebujete nějaký kanály lightningový, tak protože v pozadí
používá NumoPay Cashew, to je vlastně jiný protokol nad Lightningem, nebo vedle Lightningu, kompatibilní s Lightningem, tak tady tyhle věci nemusíte řešit a rovnou můžete přijímat. Prostě si vytvoříte tu peněženku, napíšete si 12 slov a můžete okamžitě přijímat. A ten UI je jako hodně podobný. Taky můžete prostě jenom zadávat částku, kterou chcete, můžete lidi nechat ještě přidat nějaký spropitný třeba a máte QR kód pro peněženky, které to umějí, lightningový, třeba myslím, že Phoenix na iOSu to umí, nebo různý na Androidu. Můžete platit i NFCčkem, že jenom přiložíte a ono to načte tu platbu. A ta druhá varianta je, že máte třeba nějaký produkty, máte tady, nevím, 10 různých piv, zadáte tam všechny a chcete vlastně jenom, jako když někoho vytvoříte nějakou objednávku, to prostě zadáte všechny svoje produkty nebo si je importujete z nějakého souboru, který už máte, ať to nemusíte dělat na mobilu všechno. Taky tam hodíte nějakou fotku, dá se tam nastavit, jestli třeba DPH a tyhle věci se tam dají nastavit a vlastně je to good to go. A co se s tím pak dá dělat, je něco, čemu oni říkají nákupní košíky, takový, nebo baskets, je takový trochu divný, no, já to vlastně chápu, proč to dělají, ale co vám to umožní je, že třeba si uděláte ty košíky pro každý stůl ve vaší restauraci, že máte prostě stůl 1 až 3 a vždycky, když tam někdo přijde, tak tam naklikáte, co si objednají, přiřadíte to k nějakému tomu stolu a když tady to pak vidíte v tom náhledu a když ty lidi pak odejdou, tak prostě zaplatěj a můžete jít. Ten Cashew je custodial. Je to taky zase v mojí minulý přednášce před 2 lety to trochu vysvětluju. Není to non-custodial nebo self-custodial, ale je to extrémně jednoduchý a rychlý. A vy můžete nastavit jak to obejít je, že si vy můžete nastavit automatický výběr do vlastní Lightning peněženky, kterou sám používáte. Myslím, že pracují i na integrace s BTC Pay, tak to už asi bude taky, ale můžete nastavit, když nevěříte nikomu, prostě si nastavíte, nevím, nějaký malej threshold, kde řeknete vždycky, když je to víc než 50 000 satů na ty peněžence, tak mi to pošli na Lightning, na moji Lightningovou peněženku a je to pak tam automaticky. Zase pro koho to je? Pro někoho, kdo prostě si to chce vyzkoušet, úplně jednoduché řešení. Je to určitě jako není to na online prodej nebo fakturování, je to prostě jako příjem někde, nějaký stánky, kavárny, obchody a nechcete řešit infrastrukturu, že to máte fakt za 5 minut zastartupovaný. Tak, hotovo. Máme ještě 5 minut na otázek, jestli jsou nějaký. Zdravím, já jsem se chtěl zeptat, tady předtím měl Dan Steigwald s Josefem přednášku o Local First, jakoby v Verech. Tak jestli už se taky o to nějak zajímal, o to finito, nebo jestli vlastně tohle to není lepší cesta, když potom vynecháme všechny ty prostředníky a budeme moct platit. Myslím, že to může mít pro uživatele jako mnohem výhod, jako fakt hodně, že by to mohl být dobrý takový ten sweet spot mezi tím, že potřebuju server, anebo nepotřebuju. A s Pepou se bavíme, že bych mu trochu pomohl designem v tomhle tom. Ale rozhodně jo, jako myslím, že ten local first by byl dobrý vlastně v hodně případech. Nejenom na platby,
ale třeba taky na file sharing nebo něco nebo takové věci. Cool. Tak jo, tak já zase jdu. Dějte se. Čau.